Nárazový déšť dopadá 100kilometrovou rychlostí skoro vodorovně na okno. To není jenom nějaký test, to je skutečná situace, které jsou okna běžně vystavena. Okna a dveře jsou především optickým signálem navenek a důležitým měřítkem stvárnění fasády. Spojují interiér s exteriérem, poskytují teplo, světlo a příjemný pocit v našich prostorách a umožňují chráněný výhled ven za každého počasí. Vidíme skrze ně, ale teprve pohled na řez oknem ukazuje, kolik techniky a vývoje stojí za nejnovější generací oken a přirozeně také dveří. Windows-Star optimalizuje poměr mezi maximální tepelnou izolací a aktivním ziskem solární energie a otevírá tak nové perspektivy v tématu energetická efektivita. Dřevěná a dřevo-hliníková okna jsou harmonickým spojením přírodního materiálu a inovativní techniky. Profily oken Windows-Star jsou buď ze smrku, modřínu, dubu nebo meranty. Ochrana dřeva a povrchu se provádí v několika pracovních krocích nátěru ředitelného vodou, šetrného k životnímu prostředí. Povrchové úpravy podle přání v lazurových odstínech nebo jako krycí povrch, ale taky například jako olejové jsou dnes již neodmyslitelné. Důvodem, proč má okno Windows-Star takovou míru osobnosti, není pouze vyvážená souhra skvěle optimalizovaného výrobku a ve vysokém podílu přesného technického vybavení, ale především v dobré úrovni řemesla. Okna z plastu a hliníko-plastová okna značky Windows-Star přesvědčují enormní tvůrčí svobodou tvaru, barvy a tepelné izolace. Ve špičkovém sortimentu 88 se 6komorovou technologií, se středovým těsněním a možností zabudování izolačního skla do tloušťky až 52 mm může být splněno jakékoliv přání zákazníka, také co se týče kombinace zvukové a tepelné izolace. Provedení 88 pasiv s certifikátem pro energeticky pasivní domy PHI Darmstadt je se svými tepelnými vlastnostmi profilů a technologií vlepeného skla špičkou našeho sortimentu plastových oken. Jako příkladný je považován tento systém i z ekologického hlediska. Používá se pouze bezolovnaté PVC se zeleným stabilizátorem na bázi kalcium zinek. Okna jsou dnes špičkové výrobky, poskytují optimální tepelnou izolaci s vynikajícími energetickými hodnotami, ochranu proti hluku na nejvyšší úrovni a elegantní optiku. Za okny a dveřmi Windows-Star stojí desetiletí zkušeností v konstrukci oken, přísný výběr použitých komponentů a dlouhodobá partnerství s našimi dodavateli jsou základem pro stabilní výkon. Široký sortiment sluneční ochrany a ochrany proti hmyzu, stejně jako certifikované systémy na ochranu před vloupáním, požárem a kouřem, doplňují paletu výrobku Windows-Star do spolehlivého celkového balíčku. Vše z jedné ruky, dodáno rychle a přesně dle přání. Odborně namontováno. Windows-Star. Teplo, světlo a příjemný pocit.